Konstantina znám dříve než jako umělce, jako představitele Bulharska v kulturním centru, kde jsme se spolu setkali při nějakých jednáních ohledně třeba možné výstavy a vůbec o kontaktech mezi Českou republikou a Bulharskem. Že je sklář, se vlastně ukázalo v zápětí také, a v jeho díle, které jsem měla až teprve nedávno možnost poznat podrobněji při návštěvě u něho v ateliéru, je mně zřejmé, že on je skutečně pochází z té líhně, jak se říká u nás, sklářské, té nejlepší právě z ateliéru profesora Libenského, a že on právě ten vztah ke sklu jako k materiálu, které dává nekonečné možnosti možnost vyjádřit cit, světlo, vztah ke krajině, k městu, že tam zcela plně pochopil. A právě to, že on tak dlouho žije v Praze, myslím, že je to i v těch jeho věcech někde, že trošku ta architektura, ten chrám takový, který se mu podaří dostat do tvaru jeho prací, že to tam někde je, tenhle kontakt.